vítám vás tady u rozhovoru s Jardou Rozsývalem, zástupcem X Diabla a IT Computers a Ludovinem Gladysem, zástupcem za Genesis. A poprosím pány, stejná otázka jako pro každého, abyste se nám krátce představili. Jardo, kdo jsi? No, já jsem vlastně zástupce IT Computers, distribuce v České republice, která má jako jedna z mála opravdu specializované oddělení na gaming. Máme vlastně na starosti naše herní počítače X Diablo a herní síť X Play v České a Slovenské republice. A máme vlastně na starost jak rozvoj, tak správu zákazníků. No. Ludovit je náš oblíbený vendor, takže... On to řekne sám. Já mu to dám, jo. Neber mu to. Můžu mu to dát, jo? Dej mu to. Ludovide, kdo jsi? Řekni nám, kdo jsi? Já jsem Ludovit. Trošku víc do mikrofonu. Nastupujem značku Genesis, vlastně pre slovenský a český trh. Takže prišli jsme tu ukázať za koncovým uživateľom, čo robíme, čo máme, aké novinky a čo plánujeme do budúcna pre budúci rok. Výborně, děkujeme za tohle. Tady celá tato expozice by vlastně nevznikla nebýt vás dvou, nebýt té energie, kterou vkládáte do nějaký vize, kterou máte vy sami, co se týče gamingu, a kterou máte i vy sami, co se týče podpory studentů v České republice. Můžu tě poprosit, Jardo, abys nám pověděl, co je vlastně smyslem podle tebe této expozice? My jsme tady chtěli ukázat dvě věci. První věc je, že věříme, že studenti, přestože ještě nemají návyky z praxe, jsou neuvěřitelně kreativní a mají skvělý nápady a myslím si, že když jim vytvoříme podmínky a dáme jim prostor, že dokážou neuvěřitelné věci. A to si myslím, že se určitě povedlo. To je hezký, já se teďka bojím, co přijde jako druhý, protože Jarda vždycky něčím nádherně zabije takový ty dobrý věci. A ta druhá věc je, že samozřejmě chceme nějakým způsobem přiblížit těm lidem, návštěvníkům i našim partnerům gaming trochu v jiném světle, protože dost často se setkáváme s takovýma negativníma reakcema, hlavně co se týče e-sportu a co se týče takového to, jak oni tomu říkají, sezení u počítače. Ale já jsem vždycky věřil, a protože jsem kdysi profesionálně hrával, tak u e-sportu a u hraní je to stejný jako s jakýmkoliv jiným sportem. Je to skvělý sluha, ale špatný pán. Když se to nepřehání, tak je to prostě úplně super. A já jsem díky gamingu a e-sportu potkal neuvěřitelný přátelé, kteří mi zůstali i po celou tu dobu, co už nehraju. Jsou to skvělí lidi, jsou na postech, kde by to asi nikdo ani neočekával. A já tohleto období mám strašně rád. A jako nebudu tvrdit, že to na mě nenechalo následky, to vlastně by bylo marný, ale myslím si, že jako těch následků není tolik, jako jak se to prezentuje v televize, jakože... Že bych byl fakt nějak jako postižený, jo. Postižený jsem, ale trochu jiným způsobem, ne tím gamingem. No. Já dám z Ludovitovi, jestli on tomu teda něco řekne. Jasně, určitě. Ludovite, kdyby ty s nám mohl prozradit, jaký je smysl té expozice z tvého pohledu a z pohledu za Genesis? Aký je smysl této expozice? No, prostě stretněme se s těmi uživateli, zabavíme se spolu. Je to fakt dobrá zábava, no. Vlastně... Hráme proto, aby jsme se zabavili. Přesně tak. A já si myslím, že právě díky Genesisu si ten člověk si může jako vychutnat maximálně ten zážitek, protože to, co vy děláte, je fantastický. Děkujem za ceny mimochodem do ligy. Dobře, Jardo, ty jsi říkal, že jsi hrál. Hrajete Ludo spolu někdy, vy dva, protože vy jste si velmi blízcí, takhle jakoby, jak už partnersky obchodně, tak i jako přátelé, tak jestli hrajete spolu nějaký hry, nebo jestli nejste náhodou ze stejného týmu? Tak teraz momentálně už na to nie je velmi čas, ano, ale občas, keď sa stretávame, robíme si nějaké LAN party, alebo tak, nějaké stretnutia, tak fakt, ako, stretávame sa ako tí mladí vlastně v nějakom čase, raz, dvakrát v roku, zahráme si spolu, zabavíme. Takže vás to vrací do těch dětských let spolu. Přesně tak. To je krásný. Můžu tě poprosit, Jardo, a ty jsi říkal, že jsi byl vlastně profesionálním hráčem, tak můžeš nám prozradit v čem? Tak profesionálním asi úplně ne, protože v dnešní době se pod slovem profesionální znamená, nebo všichni představí placený. Ano, tak. My jsme v té době nebyli placený. Tak ale amatérský profesionál. Dalo by se to tak říct, že jsme to hráli jakoby na profesionální úrovni. Hrávali jsme Guild Warsy. A hráli jsme to opravdu na špičkový úrovni v Čechách. Češi patřili jako mezi jeden z mála týmů,
kteří se dokázali prosadit i na mezinárodní scéně v té době, ale v té době neexistovali nic moc sponzoři, neměli jsme na to, aby jsme někde jezdili po mezinárodních eventech, ale opravdu jsme to hrávali profi ve smyslu v tom, že opravdu byly prostě plány, kdy se trénovalo, byly plány, kdy si mohl člověk vzít náhradní volno. Pokud by to porušil, tak automaticky byl z té Ačkové sestavy vyřazený. A co můžu říct aspoň za sebe, a si myslím, že i za kluky z té doby, málo kdo by prostě tohle riskoval jenom kvůli tomu, že by ho prostě z toho týmu vyřadili z ty nejvyšší sestavy. A dostat se do ní opravdu byl čest, protože jsme měli samozřejmě i druhý klan, který byl jako trénovací přípravka. Jasně. Ale moc hrát prostě pod těma klanovýma barvama a ty mezinárodní zápasy byla naprostá bomba. Bylo to neuvěřitelné. A já věřím tomu, že přestože e-sport není uznaný pořád jako sport. V Česku. Tak já na to opravdu byl hrdý. Byl jsem hrdý na to, že můžu hrát za Českou republiku a že jsme měli ten CZ tak tam a bylo to super úplně. Jardo, myslíš si, že by se, teďka možná trošku odbučuju úplně od těch našich tématů, ale jak o tom mluvíš, tak myslíš si, že by se v České republice mohl e-sport stát opravdu uznaným sportem a že by e-sport mohl být někdy na olympiádě? Na rovinu je to jeden z mých velkých snů. Já vždycky se říká, že každý muž by měl k někomu zlížet. Já jsem takhle zlížel vždycky ke svému otci, který na olympijských hrách byl. Byl tam teda s volejbalem, což je teda trochu jiná sorta. Ale já věřím tomu, že se na něj jedno podívám a podíváme se tam právě se sportem. A je to jeden z hlavních důvodů, proč podporujeme univerzitní e-sport. Protože věříme v to, že studenti v České republice a vysoké školství teda primárně bylo vždycky takovým tím hýbatelem změn. A já věřím tomu, že když tyhle ty lidi budou tomu věřit a z ty školy odejdou, tak třeba se někdo z nich dostane do toho ministerstva a uzákoní to. Já v to hrozně moc doufám. Nebudu to teda já ze sportovky, ale mohlo by to být spoustu jiných studentů vlastně, kteří jsou v současné době lize, kteří nás podporují. My jsme hrozně ohromně vděční za podporu jak ze strany AT Computers, tak ze strany iGenesisu. A teďka, když se bavíme o té podpoře, já bych chtěl dát Ludovidovi otázku. Vy jako Genesis podporujete, sponzorujete i e-sportový týmy. Ano, je to pravda. Například Revič, pokud se nepletu. Přesně, máme na Slovensku Ravič, máme ještě jeden tým. V Česku momentálně nemáme žiaden, ale uvidíme, ako to naše financie dovolia na budoucí rok, takže. A jaký je smysl jakoby z vaší strany, ona to je možná blbá otázka, když jste hardwareový výrobce, že jo? Ale jaký je pro tebe smysl podpory toho elektronického sportu jako takového? Tak vlastně keby my sme hráčov nepodporovali, tak kto iný ho má podporovať? Keď nie značky, ktoré vlastne robia ten hardware pre hráčov, ktoré im umožňujú hrávať, kto iný? Samozrejme je to obrovský fenomén, ktorý hýbe celým svietem. Když už sme teda u té podpory, u toho hardwareu, Ludovide, co tady Genesis dneska predstavuje? Ještě raz, máš na mysli globálně značku alebo produkty? Já si myslím, že bychom to vztáhli, vrátíme se zpátky na zemi, jak se říká, a že bys spíš jakoby promluvil o tom, co tady dneska přímo vy ukazujete z hlediska hardwareu. Co jste přivezli novýho, protože tady jsou údajně produkty, které ještě nejsou vůbec v distribuci, ale vložně novinky, že si tady hráči, lidi, návštěvníci můžou osát to, co ještě jak si nějakou dobu třeba ani nebude jako vpuštěno mezi lidi. Přesně tak, my tu máme na té expozici, priniesli jsme fakt některé, jak bych povedal, produkty, které ještě budou dostupné až za měsíc, alebo před Vianocami. Máme tu fakt limitovanou edici například těch nových počítačů, kterými zrobíme spolupráci s značkou X Diablo. Bude limitovaná edícia, do kterého bude pro prvých 30 lidí darček vhodno, je to vlastně herný set RGBčkový. Majú sa na čo tešiť ľudia. Máme vlastně v expozícii návrh takého herného kútika, kde vlastně je kompletné riešenie od herného stolu po ten herný počítač, podložku, myš, klávesnicu,
je tam aj mikrofon pre začínajúceho streamera. Boží, boží, já jsem právě na to koukal a to je pro mě taková budoucnost, vyloženě, že to ti ušetří hrozně moc místa a jo, tam prosím tě, oni ukazují takhle, já si myslím, že to je jenom ten mikrofon, Peťa tam, abys do něj víc mluvil, promiň, ale že ten herní stůl, který vlastně tady máte vystavený, je taková budoucňárna pro lidi, který jako mají třeba v bytě ani málo místa, nebo je to tak nádherně kompaktní a tak elegantní řešení, že já jsem civil teda. To stojí za to, to se vám hrozně moc povedlo. Přesně tak, ten stůl je řešený tak, aby ten hráč mal po ruke všetko, čo potrebuje. Je tam veľké množstvo držiakov, na sluchátka, na gamepady, je tam vlastne tiež bezrotová nabíjačka na telefón, je tam rozbočovač na USB, je tam vlastne tiež ten menší stojan na monitor, ktorý vlastne nadvihuje ten monitor, aby ten monitor bol v tom správnom uhle, aby si nemusel hlavu držať dole. Jasne, chápu. Ono, jak se říká a jak tady říkal aj pan Šimoník, tak revoluce, nebo tak jsme v období revoluce a revoluce většinou je nositelem revoluce je většinou něco jednoduchého a vy jste přinesli stůl, který je vlastně tak komplexní, ale přitom je to tak jednoduchý koncept a já si právě myslím, že to je naprosto revoluční produkt, který přinášíte. Každopádně, Jardo, pojď mě říct, co tady můžeme vidět z X Diabla a X Gameru. Tak Ludo už o X Diablu mluvil, máme vánoční sestavu, je krásná. Vánoční, protože tak svítí a bliká. Ano, je to takový jo. IT vánoční stromeček. Takže ideálně zavěsit na stromeček. No, nejsem si úplně jistý, ono je to docela těžký, jo, teda, ale jako asi by to rozsvítilo tu místnost potom docela hodně, když by to chytlo. To je jednoznačně. Ale samozřejmě to není jenom tady o tomhle tom, s X Diabel tady máme i novou generaci vlastně caseů od Fraktálu. Tam bych ale určitě zmínil trošku něco jiného. My máme od Fraktálu vlastně case, který je dělaný přímo v továrně na zakázku, je brandovaný vlastně touhle značkou. A s jeho přípravou a vývojem právě pomáhali studenti z Vysokého učení technického Brně a Vysokou školou báňskou, kde vlastně si mohli vyzkoušet jak od návrhu grafického, tak vlastně i několik takových těch slepých uliček, jak to vyrobit, aby to bylo možno implementovat do výroby. A měli vlastně možnost si vyzkoušet, jak to vypadá zavedení takového vlastně výrobku do opravdové sériové výroby u takovéhle velké organizace. A myslím si, že to byla pro ně určitě minimálně zajímavá zkušenost a dobrá praxe. Jinak co se týče Fraktálu, tak tady máme samozřejmě nové casey, máme tady streamovací počítač, o kterém Ludo mluvil, je to poměrně hodně teďka populární. Velká část Diabel ale odchází hlavně i do výrobní sféry, to znamená do firm, které jsou vývojářské. My na stánku vlastně máme partnery jak od Mudfingers, tak od studia Warhorse, který udělalo Kingdom Come. Tam se k tomu ještě dostanu, protože s Kingdom Come jsme si připravili takovou zajímavou vychytávku technologickou, ale trošku s jiným partnerem, takže to ukážu později. A hodně tyhle ty počítače herní se používají právě jakoby na přípravu a výrobu her, stříhání videí, práce s grafikou a podobně. Poměrně je to hodně populární, asi to souvisí i dost s tím, že i vysoké školy zavádějí tady tyhle ty obory do svých studijních osnov a ty ceny šly dost dolů, takže těm studentům je to daleko dostupnější, než to bývávalo kdysi. No a co se týče X-Gameru, je to naše vlastní značka. Ludo vždycky říká, že to není pro ně konkurence, oni mají trošku širší sortiment, ale to je takové zbožné přání. Konkurence je zdravá. Jednoznačně. Takže na Vánoce přicházejí na trh dva nové modely, které budou vlastně za týden v nabídce pro naše partnery a naše zákazníky. Takže tam je uvidí, ale asi nic převratného tam není. Přivádíme dva modely, které jsou hlavně nejzajímavější, asi cenou poměr výkon, kdy zpřistupňují ten technologickou vyšší řadu, ale cenově to pořád patří do takové té příjemné kategorie nižší. Jasně. Jo, takže asi žádná převratná novinka, ale může to být zajímavý vánoční dárek. Určitě. Já bych se vyjádřil možná prvně k tomu, jakým způsobem AT Computers, respektive ty, skrz tebe to prochází. Já už jsem tady zmiňoval, že vy dva jste taková manifestace té spolupráce mezi studenty a firmami.
tak skrz vás vlastně je možný opravdu těm studentům poskytovat praxi. Protože když jsme přicházeli s konceptem e-sportovní studentské asociace, tak my jedním z těch základních kamenů, který máme, tak chceme, aby studenti na vysoké škole, když jsou v nějakém spolku, nebo aby měli dostupný ten spolek a když už v něm jsou, tak aby měli příležitost třeba získat pracovní zkušenosti během studia. A právě díky vám musím říct, že se tady tohleto daří, protože jasně Vysoká škola Báňská a VUTčko právě měli tu příležitost pomáhat vám s návrhem těch caseů. Vedle toho je vlastně fantastický i ten networking, který vy poskytujete, že my tady nemáme jenom zakladatele ESI jako takový. Ono většina z nás jsme stále studenti, což je úžasný, protože kluci mají příležitost získat hromadu zkušeností. Ať už já jsem třeba projektoval tohle, že jo, tak se pochlubím. Tak stejně tak jako borci, kteří mají příležitost vyzkoušet si komunikaci s různýma vendorama, dodavatelama, jak všechno dlouho trvá, že ten svět je úplně jiný, než my zažíváme a prožíváme na té vejšce. Tak v tom je to úžasný. A i kromě toho core týmu, vlastně tady jsou dobrovolníci z různých vejšek, jsou tady dobrovolníci z Báňské, z Hradce, nějací kluci z Prahy a tak dál. Takže to je věc, za kterou bych vám chtěl obou poděkovat, že tohle jménem organizace celý, že tohle je vlastně možný. A zeptám se, ještě bych dal takovou poslední otázku z jiného soudku. A ty jsi teda říkal, že proměníš rozhovor, že budeš ty klást otázky, tak já jsem hrozně rád, že se to nestalo, protože jsem fakt nechtěl trpět. Ale zajímalo by mě, co vy dva byste si dneska zahráli proti hráčům. Já přijímám výzvu. Přijímáš výzvu. A co by si zahrál? Kantra, Lolko nebo auta? Určitě Kantra. Counter-Strike, dobře. Team Genesis, Counter-Strike. Vlastně Devič hraje Counter-Strike, že jo? Ano. Tak tam to dává maximální smysl. A co Jarda? Já se omlouvám, já jsem neslyšel ty možnosti teda. Na jo, Lolko, Counter, anebo auta. Flatouty. Nějaká čtvrtá by tam nebyla. Co by to mělo být? Já nevím, ale... Vovko. Jako, ne, Vovko bylo pro taky srdcovka, no. Ale ve Vovku já jsem se zaparkoval do arény PVPčkový a dál jsem se nikdy nedostal. Tam vždycky líbilo nejvíc. Tam to bylo příjemný, hlavně na klasiku a tady těch TBCčku. Tak, no. A dobrý by bylo, kdyby si zahrál kartičky na streamu třeba. Kartičky na streamu bych si zahrál. To by bylo dobrý, že? Já jsem nadšený hráč Hearthstoneu a Gwentu. Rád bych zdůraznil nadšený, ne dobrý, jo. Ale mám úžasný drive a občas se mi něco podaří, ale kluci si dělají srandu, že mám snad úplně nejhorší RNG, který snad Blizzard má na svém accountu, jo. Protože to, jak mi to chodí, je fakt neuvěřitelný občas, ale jako bohužel v tom špatném slova smyslu. Ale kartičky si klidně zahraju s klukama na streamu, jestli budou chtít, tak určitě si zahrát můžeme. Já si myslím, že diváci na Twitchi nám dají vědět, jestli chcou nebo nechcou. Já si myslím, že všichni si chcou zahrát proti člověku, který ty skoro jakoby, nebo Ludovit, já to řeknu, jestli to řeknu špatně, jo, tak mě zaraz, ale ty skoro jakoby vlastníte ten tým Revič, ne? Nebo není to tak? Ne. My jsme iba partnerom. Jenom partneři, dobře. Jenom sponzory. Tak partnera týmu Revič, tím pádem je to člověk z e-sportu, že jo? Tak toho chcete prostě automaticky rozbít, to je skoro profík. A vedle toho proti Jardovi si zahrát kartičky. Dejte nám vědět na Magna TV do komentářů, proti komu si chcete zahrát a co, anebo jestli přijímáte třeba jejich výzvu, že byste si dali krátkou 1v1 v CS-ku a krátkou 1v1 v Hearthstoneu. Budeme na to čekat a asi bych už teda pány pustil, že je tady trápím, je to baví a oni se budou těšit na ten Twitch. Takže já vám děkuju, chlapi, za... Ano. Aha, jo, dobře, pardon, překvapko. Já jsem se přichystal takovou malinkatou vychytávečku. My tady máme takovou věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Já tě, Marku, poprosím, aby si trochu spolupracoval. Ano. Potom to pusť a zkus tam trošku pobíhat a otoč to potom na obrazovku. Ano. Já jsem přinesl nový notebook od Lenova s 10. generací procesorů Intel a jejich novýma grafickýma kartama. Je to integrovaná grafická karta, tohle je kancelářský notebook. A nainstalovali jsme na to Kingdom Come Deliverance. Jenom abyste viděli, jak se posunuly technologie. Kingdom Come patřil při svým vydání mezi jedny z nejnáročnějších her. A tady to vidíte, že to běží a funguje to. A je to samozřejmě na Full HDčkovým rozlišení teda, ale běží to na integrované grafické kartě. Takže já si osobně myslím, že letos nás čeká fakt zajímavý rok, protože
pořád se ty technologie stávají dostupnějším, ty ceny počítačů lezou dolů. A kdyby jsme někomu loni tvrdili, že tady tato hra bude hrát na kancelářském notebooku s integrovanou grafickou kartou, tak si osobně myslím, že by tomu nikdo nevěřil. A to je dárek, Jardo? Pro mě? To pak ještě domluvíme. To je paráda. Takže to spíš jenom bylo na ukázku, jak to zase se to posunulo. A hlavně je lehkej úplně. To je koťátko takový, jako oproti těm herním notebookům, co byly třeba před 3-4 rokama. To byla vždycky taková kráva před celý stůl, to se vyplatilo přinést si jako rovnou stolní počítač a to se neuvěřitelně posunulo. A jako tohle to je notebook šperk, no. Herní notebooky jsou spíš notebooky obranáři, s tím se dá umlountit ty dinosaurus, no, dost často. To je super. Tak jo, tak my si jdeme hrát, my si jdeme zahrát Kingdom Come a děkujeme teda Jardo tobě za rozhovor, děkujeme Ludo za rozhovor. Pánové, děkujou a loučíme se teda tady na Twitchi, my jdeme pařit, dejte nám vědět do komentářů, jestli si s borcama dáte 1v1 v CS-ku a Hearthstoneu a zdravíme, naschledanou, ahoj. Já díky. Děkujem. Děkuji.